Dámy a pánové, Korea a Evropa bude mít teď pro pár dní pauzu, doslova pro dva dny, a vrhneme se na ty dva zbylé zápasy mezi Čínou a mezi Amerikou. Naším prvním duelem nebude čínská jednička, ale Cloud9, jednička z Ameriky, která vyzve Bilibili Gaming a bude chtít pomstit Golden Guardians play-inu. Jo, je to tak a jsem hrozně zvědavý, protože řekl bych, ještě než se dostaneme k tomu, jak to třeba vnímáme my, tak z veřejného mínění a z reakcí fanoušků, tak většina v rámci toho překvapení západu se koukalo právě na tuhle BO5. Když tam byla třeba určitá víra v to, že G2 hrajou hodně jinak, ale pořád, že jo, nastupovali proti Gen.G, tak tady si myslím, že víra v Clowna je docela velká, protože Golden Guardians jako C2 byli velice sympatiční. No a Clowna by měly být ještě lepší než GG, tohle je samozřejmě první velká zkouška. Cloud9 jsme ještě neviděli hrát na MSI, tím pádem tam může být i velký posun v té formě, posun v té metě a co nám dneska Cloud9 ukážou oproti jejich domácímu splitu. Zatímco BLG, ti už se rozklikali v playinech, vypadali hodně dobře, nevypadali možná jako úplně jako insane, ale na mě stále udělali dost dobrý dojem a já stále vnímám BLG jako favorita, ale myslím si, že C9 nám přinesou nejzajímavější z těch BO5 pro západ a že ten potenciál tam rozhodně, za to bych se dokázal postavit, nebo víc než potenciál. Určitě, já mám dva černý koně na celém turnaji, jeden z těch týmů jsou BLG, druhým tím týmem jsou Cloud9 a tuhle sérii taky vnímám jako extrémně zábavnou. Vidím v tom ale úplně stejný potenciál jako teď, klidně to může být 3-2 pro Cloud9, můžeme jít až do páté hry. A nebo to může být znovu rychlovka, ve které BLG dají rychlou 3-0 a ukážou, že ten gap mezi Čínou a Amerikou je obrovský. To, že BLG třeba na papíře nejsou úplně nějakým extrémním super týmem, to je možná pravda. Ale pořád je to tým, který hrál neskutečný množství Best of 5 sérií. Dvakrát porážka proti Jingdongu, ale dokázali vyřadit obrovský jména z playoffs, když to byly Edward Gaming, OMG, nebo i vlastně Předčit. Všechny ty skvělý super týmy, které se ani třeba do té top 4 nedostaly. Ať už se bavíme o top eSports, Royal Never Give Up, nebo LNG, kteří měli výborný split. Všechny tyhle týmy skončily za BLG, ti zvládli vybojovat finále. A pořád se jedná o zatraceně nebezpečný tým. V samotném draftu máme first pick na Zaju. Tu si zahraje Berserker a BLG budou odpovídat kombinací na Melution. S tím, že Lušna teď už úplně C9 vyfouknout nemůžou, tudíž máš na my. Doplníš to o silnýho junglera v podobě Vi, což je Shunův taky velmi oblíbený čempion, nebo oblíbený. Je to čempion, který ho každý čínský jungler v současné metě hraje. Vyměněno ale za Zajara Khan. Nebezpečná dvojce. A co týče těch matchupů, oba týmy velmi rádi hrají do svojí botlane. Oba týmy se nebojí hrát carry matchup na topu. Kde je ale za mě obrovský rozdíl, tak je na midlane, kdy MNS je spíš takový ten playmaker, který se nebojí chodit pro agresivní playe. Ale Yagao, tam ten rozdíl na midlane je obrovský, zatímco MNS hrál třeba čempiony jako je LeBlanc, jako je Yone a podobně, tak Yagao je velmi typický pro svůj pool. A zrovna Yagao hraje takový ty Nautily, Veigary, Galie, i když třeba v metě nejsou. No momentálně ta utility midlane role, hrající pro svýho junglera, pro svý botlane, to je něco, v čem je Yagao dost možná jeden z nejlepších midlane celého světa. Rozumě, je to tak. A jo, na midlane MNS je tak trochu divočák v rámci toho, co hraje proti Yagaovi. Yagao jako jeden z mála midlanerů aktivně hrál Veigar během tohle splitu v LPL a pořád je to něco, co BLG vnímají jako silný a relevantní pick. A jinak C9 za mě odchází spokojení se za Rakan botlane. Myslím si, že jim teda Elk a Undyne zatopit, protože oni vypadají výborně na Lushnově společně s nami a v playinech nám to jenom potvrdili. Takže tohle bude velká zkouška pro botlaneku C9, protože Lushen je hodně mobilní, může se vyhýbat Rakanovi v rámci těch engageů, ale zase nemáš nějakou jako výhru na range, takže tady si myslím, že je potřeba, aby C9 se projevili během té samotná lane phase. A pořád jsi urval Kennena, tady tuhle hru to třeba Vi nebude mít úplně jednoduchý, protože hráš proti Zaje, tam má Featherstorm, Kennen popne slow slicing Maelstrom a zatím se mě to poměrně líbí, protože Kennen tady má přístup k několika cílům, vzhledem k tomu, že BLG nemají příliš velký ren. Jo, já si myslím, že důvod, proč už se nám tolik nehraje Lushen na my, tak je ten pool čempionů, kteří najednou přicházejí, ať už je to Malphite,
ať už je to Sion, který ho vlastně Lucian v jednu chvíli zápasu úplně nemá už jak vyřešit. Hlavně když jdeš pro ten brzký spike, máš dva itemy, máš Gale Force do rapidu, tak jako Sion tomu stačí Sunfire, nalepí se na tebe a ty nehraješ. A to platí pro spoustu dalších čempionů, ať už je to ten Karen, ať už je to jakýkoliv tank. Takže souhlasím s tebou, že to jednoduchý pro BLG opravdu nebude. No a co tam midlane? Galio je opravdu čempionem, kterýho MNS pošle pryč. LeBlanc a Yasuo, to jsou zase bany ze strany Bilibili. Je tam pořád Yone, kterýho by MNS mohlo hrát. Co týče Yaga, je to hráč, který nám na minulém světovém šampionátu ukázal, že i Azir a Thalia se dají hrát jako utility čempioni. A utility Azira, který staví Crownu, Zhonyu do Banshees, jenom proto, aby pohodil pět hráčů Kanavimu. To jsem opravdu neviděl a hodně jsem zvědavej, co si Yagao vlastně připravil, protože stylisticky on rád hraje do hráčů jako MNS. Mm-hmm. Je to tak, Gnar Lokin, Robina na blind, Bin třeba ho nějak temně hrál Jaxe během tohohle splitu, ale vidět, že Jax nám z téme ty trochu vymezali pro skvělýho hráče tohle postavy, kterou rozhodně to planer BLG je, tak teďka BLG vystíhnou k těm tankům, jako je třeba Sion, anebo na blind něco jako je Gnar, co prostě splní ten účel, okay. Asi nás to úplně jako nevytrhne, ale Sylas. Šampion, který tady rozhodně může být lákavý, máš tam dvě silné ultimátky v podobě Tessie and Desist od Vi, a pak samozřejmě Gnar od toho Gnara. Tak, to je Veigar. Do těch fightů máš už velký wombo combo, to je plno CC, to jsou velké ultimátky, které jako C9 můžou mít do prvé pětek a něco, co může načapat. Zajímavý haver, víme, že Vladr má Spicy, Champion Pool. Takže tyhle piky by nás a třeba úplně naskočily. Budeme zasínat. A budeme team fightit. C9 mají zatraceně zábavnou kompozici a mají draft, kdy třeba nechcou úplně dovolit Elkovi, aby hrál video. Jo, tohle je skvělý, mně se strašně líbí, co tady Cloud9 nadraftili. Utility Thalia, to je taky něco, co už nám Yagao několikrát hrál a je to čempion z jeho poolu. Kdo si pamatuje světový šampionát a bývalého midlanera týmu Jingdong, tak Thalia je něco, co opravdu Yagao by fungovalo a Yagao je zvyklý tady na ty carry matchupy, že jo, je to vlastně nejlepší kamarád jednoho z hráčů, kterého taky máme na MSI. A já říkám, to je to takový docela vtipný příběh, že opravdu si řekneš s kámošem, že spolu začnete hrát lolko, chodíte do jedné počítačové herny a pak proti sobě hrajete finále LPL. A to finále LPL proti sobě hrajete každý rok. Samozřejmě je to Night. A jsou to scrim partneři týmu BLG. Čína se úplně netají tím, že si dává info ze scrimu, nebo vždycky to tak v minulosti bývávalo během světových šampionátů. No, myslím si, že BLG mají natrénováno proti Jingdongu. Teď uvidíme, jestli Cloud9 třeba se svými scrim partnery dokáží najít recept na Čínu. Myslím si, že ten draft je dost dobrý. Vzhledem k tomu, jak chtějí hrát BLG kolem své botlane, je ale potřeba neprohrát hru už early game. Lucian na mi, Gnar na top lane, Binův Gnar na top lane, Thalia, která může běhat po mapě, a nebezpečná Vi, která tu early game má taktéž explozivní. Pokud Cloud9 přežijou úvodních 20 minut, budou even, nebo sami budou iniciovat playe, protože na to taky mají nástroje, tak si myslím, že Cloud9 se svým draftem vyhrát rozhodně můžou. Za mě skvělý draft od C9, a to tady řeknu rovnou, mně se víc líbí to, co si tady získal LCS oproti dvojce z LPL. Gnar byl dokonce do určité míry žil self-counterpick. Kennen vždycky byl vnímaný jako ten příjemný matchup do Gnara, protože to šerenžetko splňuje to, dá se to navázet, i když jsme tady měli nějaký týmy, který třeba specificky pikovali, nebo takhle takové jako ti mageové jsou prostě příjemní takhle do toho Gnara matchupu. Není to nějaký míníčko, že jo, který Gnar může poukovat neustále a kajtit, takže ta síla těch rychlých tradeů od Kennena se může projevit. Nejvíc bych se obával asi o tu Vi v early game, což on vymyslí na tomhle piku, protože to je samozřejmě nejsilnější jungler v té aktuální metě. Yep. To všichni vnímají a čínská Vi ta dokáže být nebezpečná, ale já jsem na straně C9, mně se tenhle draft mega líbí, myslím si, že když si koukneš na kompozici BLG, tam je trochu pílu. Lucian je samozřejmě o něm mobilní, jasný, je tam Clans, bude tam Gale Force, má Dash, ale jako když na tebe naletí, vyloženě jako C9 mají přesně draft, kdy všech pět hráčů může jít dopředu. Může tam naletět i ta Zaya, jo, jo, která nejspíš bude stavět Gale Force, podle mě.
tuhle hru. Mm. A za mě BLG nemají dost nástrojů, aby jako stabilně nebo spolehlivě se zbavili toho náletu od C9. A já jsem tady na straně draftu Cloudu, mě to baví a myslím si, že to bude fungovat dobře. Jo, já si myslím, že dost nástrojů BLG mají, pokud budou mít třeba 6-7 tisíc gold lead, nějak eventuálně brzo v zápase. A to je to, s čím počítají. Tohle je kompozice, která jako pro BLG musí nastartovat. S tímhle počítat si myslím, že je docela, jako ne. Jako víme, že BLG, že východní týmy jsou někdo blíbě main face, ale minutě. Takhle moc si troufám. 17. Do té midgame. Chvíli po... Je stejně crazy. Jo, je, určitě. Ale měli jsme tady včera hru, která skončila do 17 minut. A bylo to mezi evropskou jedničkou a T1. Oh. Samozřejmě brát T1 jako dvojku je extrémně takovej náročný statement, že Korea vypadá skvěle, ale velký lead jsme tady už včera měli. Elk najednou v problémech, musí vyhodit svůj klient. Berserker a Sven pokračují dál. On celou dobu mlátí do Berserkera a trady. Nakonec vychází o něco lépe pro BLG, už jenom kvůli tomu, že Nami má toho sustainu trochu víc a že Berserker ztratil všechny své poušny. Jo, je to tak, tady podle mě měl zvládnout zkuspoň na spání flashe. Ale od Elka, Baber už je na botlane. Myslím si, že byl spatřený i tak na té Vardě, nebo šel přes tu... Možná ho viděl ta Varda, myslím, že jsem jistý. Že to Blaber neskusil. Ona se potká se Shunem. Ona se botlinka stavovala. Dobrý blok. Jo, to Blaber nebude nakonec otáčet. Okay. Jenom je botlinka, aby se tam přesunula rychleji. An už byl na tom pohybu. Tím pádem tohle si musíš lídat. Elk dál agresivně. Tradí klasický setup, strike carry na botlane. Spálilo se dost minionů, by the way, BLG. Je to tak, BLG v rámci minionů nějak nevedou na té botlane. Blaber se takhle potne ten spell shield. On se vyčká, ale teďka už mu dojde ten Vault Breaker. Jiná jenom drží tu věž, dobrý poke, dneska na ten drn zlou tu naspátek. Výborný root, Sven a Berserker ještě pokračují, teď tam chyběl Ignite. Elk byl ve velkých problémech. A víme, že Elk je zrovna hráč, který se nebojí Grand Entrance vyflashovat i třeba s plnými životy jenom proto, aby v té 2v2 sebral kill. Takže to vědomí, co BLG botlinka má v hlavě o tom, jak každý matchup hrát, o tom, jaký spell vyflashovat, o tom, kdy vlastně ty máš poškození na zabití enemy championa, tohle všechno Elk moc dobře ví. A ukazovali nám to už v play-in fázi, ale je vidět, že Cloud9 ten úvod zvládají dost dobře a zatím se nám úplně nějak nepropadli. Jo, je to tak, úplně v pořádku, BLG tady ještě zůstali, zrušený recall od botlinky C9, Elk má Doran's Blade, takže to by byla velká výhoda do těch tradeů. A je tam sušenka, že jo, pro Elka, a sušenky z toho hodně kouzelný, recall nakonec projde od tobou botlaneru, což jenom signál pro C9 rychle zapušit, pro BLG rychle zapušit, je to kona odvlna, takže to bude trvat chvilku. Deal a záleží, jak ten crash bude čistý, protože ty z toho mu nepušoval. Úplně ze startu, tohle není úplně perfektní crash, BLG ještě musí zůstat na tuhle jednu vlnu. OK, nakonec ta vlna teda doběhla, potuješ, tak to se asi dá. Ana tam sebere nějaký ty hity z toho Spell Thieves, zatímco L recallne jako první, takže ten crash nakonec nebyl jako úplně clean, ale dostačující. Takže ten recall je takhle opětovaný i z druhé strany. Na topu zatím Ben zvládal ty trady poměrně solidně, ale má menší výhodu na životy, což je určitě dobrá zpráva pro BLG. Pokud se nepl, tak Ben se i counterpicknul, ne? Že vlastně Kennen byl pickovaný do Gnara. Gnar určitě není optimální odpověď toho Gnara. Vím, že v jedné metě tak to byl vlastně Gnar first pick většinou, odpověď byla Jace Kennen na jednom světovém šampionátu. Nevím teď úplně přesně na kterým, ale je to jeden z těch, ve kterých top lanery byli neskutečně broken a je to jeden z těch ročníků, možná dokonce ten Nuguriho, ve kterém to slavilo úspěch. Jo, to možná bude, protože Nuguri z toho ročníku má vlastně skin na Kennena. Jo, to by se dělo. Na zase není to jako úplně hrozný matchup, že jsou tam nějaké komplikace, ale hlavně pokud se Ben dostane takhle přes tu early game, ta většinou bývá nejobtížnější a už máš Merkurky na první reset, tak to by mělo být poměrně v klidu teďko pro to paře. BLG mi stejně nejde, budeme se dělat tu botlane, jo, protože kolem toho se hodně odvíjí celá ta hra a BLG se staví úspěch, hlavně na tom Ushnovi společně s nami. Vždycky sledujte, jak Elk používá svůj dash, protože kdykoliv Ushn půjde s tím mečkem dopředu, to znamená, že je pak zranitelný. Může dostat Grand Entrance, na druhé straně Sven nikdy nemůže jít z Grand Entrance dopředu, pokud má Elk svoje Ečko, protože to se jenom snadně vyhne. Takže
ta hra kolem obou těchto cooldownů je naprosto klíčová v té 2-2 na botu. No jo, tady ale Dano Kapel flashuje až později, Berserker dál může pokračovat, Elk tady velmi chybuje, ještě heal použitej, Sven běží dopředu, je to ale Elk, který to zvládá ukajtit, Berserker si musí flashnout dopředu. Tady ale Cloud9 byli příliš hladoví a Shun byl o dost rychlejší než Blaver, aby se připojil do tohohle play. Cloud9 tady sice berou jeden kill, ale stojí to cenu života dvou hráčů. Botlane Cloud9 je po smrti a tohle je extrémní vlna, kterou tady Berserker bude ztrácet. No, tak Blaber je spokojený, víš to. Blaber si to tady sfarmí. XP pro Nocturna, to rozhodně není k zalození, protože Nocturne velice rád získává ten level 6 a tu ultimátku co nejdřív, protože je to šampion, který je hodně závislý. Na tomhle cooldownu, takže tady je nám Blaber Muhol trochu potaxovat. VLG začínají rovnou Drakea, je to na vizi, takže o tomhle C9 ví. MNS teďka se vrátil z báze. A vypadá to, že C9 koukají na ten contest. Blaber ještě nemá level 6. Money, Ignite na volený. Ten drak už padne, ale co ten samotný nebo? Vytahuje, Blaber skáče do pitu, Shun odkyce na Shun padá. Tidal Wave rovnou chytá dva hráče a Ahn je ve velkých problémech. Taktéž musí do flashe. Yagao zounící celou botlane, ale Yagao je hodně hluboko a najednou se tady objevuje MNS, trefené chainy. Yagao musí flashnout a Elk, ten už svůj flash nemá. Sven pokračuje dál, Cloud9 zabíjí dva hráče z BLG a nestrácí u toho vůbec nikoho. Pouze Draka. To je výborný, C9 teď odchází s hromadou killu. Draka vem čert, ale hlavní je, že Cloud9 se drží ve hře. Pota lane phase. A to byla extrémně důležitá věc, o které jsme se bavili, co musí být splněno. Aby Cloud9 tady mohli hrát, ale 8 minuta, na goly máme vyrovnáno. Tykali se dokonce i hezky takhle rozdělil, že jo? Nocturne má teďka level 6, tím pádem, nebo myslím si, že jo, Blaber už má 6. Dokonce napřed na XP proti Shunovi, znovu ta situace, kdy výborný angle našel Amene s tou Tidal Wave. Takhle ze strany, která tam prosvěštěla celým jiným týmem. Smite fight byl hodně close, ale zpátky do akce, Elk umírá. Ahn bude následovat a BLG a kill pro Berserkra. Se ta hra tak trochu začíná rozpadat, tohle je fantastický pro C9. A když dáme do kontextu ty kompozice, tahle hra, no BLG už začíná hodně týct dobu. Ale jako nebudu mluvit o výherní kompozici, ale teče jim dobu, o tom žádná. Hodně se mi líbí, že Blaber vlastně na nic nečekal, hnedka si natajmoval ten clear do levelu 6, hned používá paranou na botlane. To je to, co máš s Nocturnem dělat a jakákoliv další vteřina, kdy je paranoia ready a je nepoužitá, tak je waste Nocturna. Ty musíš hrát hodně proaktivně a to se děje. A to je něco, co Cloud9 zatím funguje a C9 neskutečný výkon. Zatím 2-1 pro Záju. Lucian, který nevede, tak úplně nebude dávat poškození do Zaya, Silas, Nocturne, Kennen. V rámci kompozic BLG opravdu vsadili na to, že Cloud9 jsou o tolik horším týmem, že prostě v early game přejedeš. Yep. A zatím early game jde pro tvoje soupeře. LCS jednička, C9 poráží čínskou dvojku BLG. Jo, pořád je tam si myslím jako možnost skillovat, že bych to neviděl úplně jako takhle černobíle, protože C9, když mají tu kompozici, kterou se můžou převalit přes BLG, tak C9 nesmí narazit na něco podobné, jako třeba se stalo Mad Lions v té hře proti T1, když tam byl jako zase velký outskill díky tomu Feliovi, ale ty engage hlavně musí být clean od C9. Ty musíš dobře sladit ty ultimátky, dostat se na ty klíčové cíle, pokud to není splněný, no tak najednou kajti tě Lucian, kajti tě Talia a C9 jako nemají úplně jako nejvíc tanky kompozici. Tím pádem tam si myslím, že to bude pořád hratelný, pokud si Cloud9 nebudou dobře ty fighty plánovat. A to je něco, co C9 musí dobře splnit. To je midgame. Budeme se vdovat vize, protože vize bude pomáhat dělat prostor Kennenovi, dělat prostor Silasovi, Rakanovi. A samozřejmě Nocturne je takový trochu cheat, že jo, na tu vizi. Protože ty, když nemáš úplně nejlepší pokrytí Vardama, tak pokud Nocturne prostě zasne, tak ty ten vstup do fightu máš o trochu jednodušší, i když jsi třeba úplně nejlíp tu pozici kolem toho daný objektivu nevybojoval. Takže to je něco, s čím taky C9 můžou pracovat a myslím si, že to bude dost důležitý. Obrovský power spike pro Blabera. Teď asi docela neohroženě může lítat do nepřáteli, do nepřátelské jungle, pokud bude mít follow-up od někoho ze svých teammateů. Tak momentálně Nocturne nabízí asi nejvíc ze všech čempionů na mapě. Cleaver dokončený i na druhou stranu pro Shuna, který zatím stihl sebrat tady v Deralda a na ty neutrální objektivy, tedy byly. Mají Drakea, tady je Bin hodně mimo svoji pozici, bude mít Megu, má i svůj flash, to celý už ale obíhá Fudge, proto aby tady Bina našel.
Jeden ten stack je trefený, Fudge dokonce flashuje dopředu, ale chain je netrefený ze strany MNS. Fudge pálí svůj flash za cenu Bina. Flash je spálený, ale Shun s Jagem vypadají, že to Okenena nenechají beztrestně. Jen tak. Ty si ani nehodli úplně nejlíp. Za prvý ta síla Merkura, jak se projevila u Bina. Na redukování toho sítí, kdyby Fudge trefil ten Shuriken, tak nemusí flashovat a rovnou tam na ten stun. Na své pasivky. Pak teda Fudge si řekl, OK, netrfil jsem Shuriken, musím použít flash do ultimátky, ale na to byl úplně ready C9. Myslím, že C9 měli damage na to, aby dorazili Bina, ale myslím si, že už to bylo navíc, že stačilo takhle zahnat Bina a nemusel si jít do fogu pro ten kill. Hlavně tam byl na rotaci i An, takže to se ti mohlo ještě vymstít, kdyby si pokračoval dál v rámci toho nahánění, aby to pařilo do nepřátelské jungle. Ten dostane solidní damage, je culling, ale Zven se dobře vyhýbá těm posledním střelám. Takže jdeme na půlku životu, pár vteřin do dalšího Drakea. BLG ale ti se spíš koukají na top lane, kde to teďka trochu komplikuje. MNSov jen se nemůže přiblížit na své týrejničce. Je tam i ten Herald, to je něco, co BLG zase může dost posunout do nějakého goldového vedení. Samozřejmě Blabber ten úplně nečeká, MNS dokonce s teleportem na mid lane. Tohle budou first break goldy, které se rozdělí Shun a Yagao. BLG tedy znovu do výhody 1000 goldů, ale je to ta jedna věž. Skvělý call. Skvělý call. Projde i na druhou. Ne, tohle je vědomí jenom toho, že ten druhý drak opravdu teď nikoho nezajímá, zvlášť, že BLG mají toho prvního. Pač bude mít svoji ultimátku. Hlavně jdou po goldech. Kdyby z toho vytřískal dokonce tý dvojku, to nebude tak snadný, tady je dvojce hráčů C9. No, Fudge by chtěl, Fudge bude mít tady své účko, BLG to ale chtějí hrát a ten cooldown a vymazat Fudge o něco dřív, to se ale nedaří a Jaga. Tenhle pokus bude stát život, Shun bude naháněn i Blaberem, paranoia je popnutá, Shun vize? Nevidí kam dál běžet, půlku vize na Shuna, tam není, MNS skáče dopředu, MNS už flashnul, co ten range na Cease and Desist. A MNS ho má, MNS letí, je pod enemy věží a Chainy se dostává do bezpečí. Je tu ještě Bin a ten by to měl tradenout, shutdown, ještě pro Bina naspět. Ale dva za jednoho a Cloud9, berou i Drakea, berou nějaký playty. No a BLG hodně hladový pro ty dvojku na topu. No a ještě na botline tam je potřeba obránit, ale teďka Deshnu, jsme to bude trestat. Ale ještě měl heal a dost Moonspeedu, aby vyběhl a tu Galeforce, jestli se nepletu. Yep. Takže to je ta mobilita, už na sektoru tady Alex skvěle pracuje. Ojo, C9 ten play odrazil, hlavně zachránil tu tý dvojku, protože to byla tuna goldu, kterou by se byly odnesli. A to nedostávají jinak. Tohle je přesně hra, kdy korunka bude fantastický item pro Jaga, že to je, jak jsi říkal, že jo, jako třeba tu korunku má rád. Jo. A tohle si myslím, že je ta situace, kdy přesně korunku chceš mít, protože to komplikuje C9, to, co chcou dělat s jejich kompozicí. Zven tady úplně nemůže nic vymýšlet, protože Jaga okryje tou botlinku v pušování té redničky, protože tady Zven takhle nakoukne, ale nebude nic vymýšlet, čeká se na to, až Blabber bude mít tou paranoju a budeme vlastně kontrestat. Tady ještě vidíme ty rozdíly na goldy. BLG příjemná výhoda do top lane, ale C9 se dařilo na té bot lane. A myslím si, že tohle je rozložení goldů, se kterým jsou Cloudi naprosto spokojení. Já si taky myslím, že jo, tohle je úplně fajn. Hlavně pořád se můžeme bavit o tom, jak ty dané kompozice fungují. A nejspíš přijde Anathema jako druhý item pro Blabbera. Rozestavený Giants Belt a vím, že Nocturne hráči kolikrát chodí pro Anathemu jako druhou. Nevím, co jiného by se tam z toho v tuhle chvíli hledal. Na... Jo, já si myslím, že to správně, že jo. Bude to na Lucina, jako ten primární druhý poškození. Myslím, že bude velice chytrý. Zároveň Lucian s námi má hodně mixnutýho poškození. Tam je aspoň tak 35%, 40% magic damage. Curse Mandate, curse ten na main buff, Fight Course, Blessing. Takže Anathema Chains funguje vlastně, že ho dává hodně životu, procentuálně redukci damage, takže to mě moc nezajímá, co je to za poškození, prostě redukuješ úplně všechno, takže za mě správná cesta od Blabbera. Souhlas, je další věc, padá pro BLG pořád tisícovka ve vedení, to není úplně nejvíc, teď se to bude ale Shun celkem snažit změnit. Jo a Lucian, mimochodem s námi pořád fungují relativně dobře, když se dostanou na své soupeře MNS. Taktéž odchycen, dobrý Everfrost, ale MNS se úplně nezachrání.
Laber to aspoň zkouší otočit do LK, jeden kill by tam spadl, ale skvělá bublina. Berserker musí vyhodit Featherstorm s Ghostem, ještě upaluje pryč. Má tu Fudge, který bude hrozit se svojí ultimátku a Berserker by měl být out. Bin pokračuje dál, ale ta Slicing Maelstrom by to ještě měla bránit. Bin je ale až moc silný a Bin pokračuje dál. Dva shutdowny pro hrozivého toplanera. BLG a Bin tady znovu svůj tým zachraňuje. Tohle byla neskutečná show od toplanera BLG. Když tomu vypadá, že to chvilku Ben třeba přehnal, že tam to až vidí moc, tak Ben věděl, že bude mít Megu, byl snažně tanky a přinesl svému týmu ještě dva killy. BLG nakonec začínají utíkat na goldy. Nebylo to během samotné midgame lane phase, ale až teďka v midgame 3000 goldů navrch pro dvojku z LPL. Jsme nestihli zrušit ten recall, máme necelou minutku do Drakea, i proto už zven. Společně s Jagem krouží kolem toho prostoru a získávají vizi. To jenom stačí. Tady Sven reagoval hodně pomalu teda. To měl být instantní grand entrance. On nebyl hnedka u té zdi, ale já si nejsem přesně jistý u toho range Rakana, jestli musíš být úplně u té zdi. Ale mohl jsi možná jít i doleva s tím dvojitým Včkem. Takže tady Sven pomalu reaguje. BLG ho trestají. Ale mohli jste vidět, jak komplikovaný to bude mít Lucian do té kompozice. A tady Bin a jeho vědomí limitu v plné parádě. Tohle byla fantazie od topaře. BLG je od velké toplin hvězdy. Jo, Bin, on říkal v těch rozhovorech, vlastně kdekoliv se Bin ukáže, on se úplně netají tím, že chce ničit svoje soupeře. Bin, kolikrát to vypadá, že mu spíš záleží na tom, aby zničil enemy top lanera, než na samotném vítězství. Je to velký statement, samozřejmě to není pravda, ale Bin, co kolikrát vyvádí za šílenosti, jenom proto, aby ukázal, že je tím lepším hráčem. To je něco, co Binovi prostě jde a v čem taky patří k té absolutní špičce celého světa. Cloud9 ztratí druhého Drakea. Náběh na Inferno Soul. To pořád může být obrovská vinkondice těch hrdinů, kteří dávají poškození. Je tu nespočet. Samozřejmě, ale je to je za výměnu a C9 teď potřebují spíš než druhého draka dorovnat na peníze. Elk bude mít stejně toho pověstný Lucian okýnko, Rapid Fire Cannon a Gale Force, což je moc fajn, ale je tady problém, to je to, že Blaber už svoje dva itemy dokončil. Každopádně Anatemu použil rovnou z báze a já mám pocit, že Elka neviděl, dost možná je to na někom jiném. Jo, je to možný, tak pak, že když tak může přehodit, nicméně. Hodně se mně líbí ta adaptace v rámci run pro Elka, protože můžete se všimnout, že Elk nemá magical footwear, nemá botičky z run, jako by hrál každý Lucian, protože Elk si uvědomil, jak skvělá je stobočka do toho enemy týmu. I že podobný důvod, z čeho má korunku, Yagao, tak tady Elk nemusí nakoupat tu stobočku, když musel koupit botu, tak takhle má stobočku ve svých run. Odchyt, ten padá na Ana, C9 se do toho ale úplně nepouští. No, Tidal Wave použitá, Ana je vymazán, to by bylo, Kalink pak padá nazpět. Fač může při nejhorším porti, tady pokus ho odkryt na Blabera, ten taky padá, Elk pořád kajtí MNS. Musí flashem ven a Fač zatím nemá v zádech svých soupeřů vůbec žádnou vardu na to, aby se připojila, na to, aby Kennen byl hrozivým čempionem. BLG teď útočí na Cloud9 a znovu se dostáváme do bodu, který jsme viděli už ve dvou sériích. A to je to, že západní týmy jsou schopný potrápit. To je azijský, to je východní, na lane phase, v samotných draftech, ale jak přijde ta midgame a ten rozhodný decision making, práce s vizí, podívej se na tu vizi, to je extrémně dobrý ze strany BLG, hlavně proti tomu Kennenovi, abych nemohl přijít žádný flank a je vidět, že v tomhle ta Azie má prostě zatím napřed. Jo, je to tak a líbilo se mi, jak C9, oni samozřejmě viděli, že Ana je mimo pozici, ale na mě úplně není ten cíl, co chceš chytat, tím pádem C9, oni popili tu paranou a teďka chvilku čekali, jako co se stane, jakou vlastně pozici mají hráči BLG, nakonec šli po té Nami, a to znamenalo, že zabíjíš pouze Nami, vyhodíš za to dost cooldownu a BLG pak můžou otáčet tu situaci naspět a tradí tady svého supportu za anime junglera, takže úplně v pořádku pro BLG z té pozice, ve které jsou v rámci flashu, tak do toho MNS investoval svůj flash, zatímco BLG nepoužili žádný z dvojích cooldownů, co se týká summoner spellu. To je paranoia ze strany C9, jdou teďka po Elkovi. Jo, Elk je v obrovských problémech, skvělý engage, přichází od Svena, Ani je ale pořád naživu, Elk ve stoubojce a Bin poazuje Blabera a poazuje i Svena směrem ke svému Marksmanovi, který si odnáší double kill. Fač má pořád svoji ultimátku, pár vteřin do flashe by tam bylo, ale Bin
zas a znovu s tím obrovským nárem ničí plány Cloud9. Berserker ještě musí vyhodit svoji ultimátku LK v tuhle chvíli absolutně k nezastavení. Killing spree pro Marksmana BLG a BLG ty 4 litry přesto vykřesali a najednou L, který se doteď nebavil, bere klíčový 3 killy. Mm-hmm. Je to tak a můžeme vidět, že je to mobilita Lušna, je až přes příliš pro C9 a hlavně je to i taková, no, dejme si vtipná, spíš nepříjemná paralela na tu včerejší sérii, ten Kennen je to znovu využitý. Tady C9. Jdou po Lušnovi, kdy samozřejmě ta stobočka bylo a byl ten co zachránil Elka. Ta nebyl fáč, myslím si, že ani Berserker neměl pozici. Uvidíme to znovu, kdy tam je dobrá vývrzvo, ale sleduj, Berserker nemůže přezeď, fáč teprve prochází kolem té dvojky. Takže tvůj Marksman je u tvý redničky, tvůj Kennen, který je naprosto zásadní pro celou tuhle kompozici, aby tam našel tu velkou Slicing Maelstrom. Tak až teďka přichází do fightu, když ten fight už je over. Tohle nebyla dobrá paranoia od Blábra. A naopak to bylo fantastická vývrzvol, ale tohle měli C9 číst. Oni byli odříznutí tou zdí a Kennen byl moc daleko. A takhle ty midgame fighty nebudeš vyhrávat. Tam potřebuješ všech pět hráčů, abys to už nazabil. I skrz tu mobilitu to jde, ale pokud tam nebudou všichni od C9, tak to L zkrátka ukajtí. A pak BLG jenom bude takhle otáčet. Ty fighty, ta koordinace zatím není dostačující od C9. Velká chyba, kterou budou moct ale Cloudi odčinit za půl minuty, protože se bude spawnovat Drake číslo 4. BLG by z toho měli Infernal Soul Point a to je něco, co jim Cloud9 rozhodně nebudou chtít nechat. Dva itemy dokončený pro záju, MNS ještě chvíli musí počkat. A ty spiky jsou spíš na straně BLG, tam na dvou itemech už sedí celý tým, když pomineme Ana. Ale MNS dva levely dokonce po zádu. Nad Yagae, po dobu za Yagae. Go. Tím dost funkční. A celkově BLG. Ten midgame vypadají děsivě. Yagao teď s odkytem na Fudge, ten se snaží tancovat, ale Fudge je tady instantně odkycen. Na druhé straně je to ale An, 4v4, kterou Cloud9 teď musí hrát, ale převážně bez svých cooldownů. Je tam Featherstorm, je tam jeden hijack, ale MNS by musel být zatraceně velký kouzelník, aby tohle vymyslel. Shun půjde do smitu a C9 teď ten pokus o ústup nakonec vychází. Mohlo to být horší. Pro Cloud9 jeden za jednoho, ztrácíš draka, ztrácíš soulpoint, ale aspoň neztrácíš hru a barona. Jako, ale furt je to špatný, že jo? Protože je to naprosto, je to velice důležitý fight o toho velkého Drakea. BLG se neposunuli tedy moc o goldy, ale skvělá reakce. BLG se pustili do fudge, který byl zolovaný, takže ani nedovolili tomu Kennenovi najít ten flag, protože ten Kennen byl sám, co musel utíkat a co si musel bránit před BLG. Odpověď C9 byl taky jeden kill, ale zase, bylo to pouze na tu Nami. An, si myslím, že naprosto spokojený s tím, že dělá takovou návnadu, že takhle bere na sebe tu pozornost a obětuje se za ty ultimátky, protože pokud odehráme tu fight sekvenci, ty ztratíš svýho top lane, řádáme supporta, ale přijdeš o ty velké ultimátky, na kterých jsou C9 naprosto závislí. BLG nemají kompozici, která je tak moc o těch ultinách. Tak to vždycky půjde pro BLG, protože jakmile tam není quickness, jakmile tam není paranoia, jakmile je mrtvý Kennen, tak Lušna nemůžeš zabít. A to je problém. Ty potřebuješ ty cooldowny, abys ten fight zvítězil a zatím zkrátka v těch prvě pětkách a v těchhle potičkách tak jsou BLG lepším týmem a C9 se nedaří využít tu jejich kompozici naplno. Je to těžký, jdeme do 25. minuty, hra neúplně vyrovnaná, BLG ve vedení 5000, 3-1 na Drakey, ale Cloud9 nesmí zaspat. Je to více než hratelná hra, mohli jsme vidět, že C9 dokáží trápit BLG. Call na Barona, Bin nemá Megu a nejspíš bude muset portit 8000 životů. Tady Cloud9 budou nejspíš baitit přece jenom fight. Teď i vědomi si toho deficitu, tak se musí stáhnout. Je to tak, Shun a Yagao můžou takhle neohroženě stát přece jenom jiným týmem, protože oni ví, že se nemůžou úplně stát cílem. To engage. A Cloud9 nemají ani tolik poškození, ani zabili rychle někoho z frontline. Tohle je kompozice, která je přizpůsobená tomu, aby zabíjela ty krýčka. Aby zabíjela ideálně to Lušna. Ale já to úplně cílem nemůže mít. Nemůže být. To je taky velká komplikace, protože dobrý můžeš jít jenom po Lušnovi. Ten má hodně té mobility, takže tam musí zahrát zatraceně dobře a třeba to musí být podpořený nějakou chybou. Helka, aby se to Lušna chytal a nebo nějakým dobře naplánovaným flankem. Jedna rychlá vývrzvol, která takhle odřízne,
C9, kde BLG ví, že C9 opět by nemohli volit ten fight, tím pádem se nabídnou midovou tier 2, ta výhoda nám dál a dál roste, už je to 6000, to dělí oba celky a BLG zatím velice komfortně. V té hře po náročné lane phase, tak jejich midgame je zkrátka lepší a přesvědčivější než to, co hrál C9. Je to tak, znovu neúplně využití Soul Lindry týmu Cloud9, podobně jako jsme se třeba mohli bavit u G2 nebo Mad Lions. Kennen není ve hře. Mm-hmm. A MNS, jo, to je PRL, FNLC, solo killuješ na druhém levelu s každou midlanecí soupeře, to je jedna věc. Ale hraješ proti hráči, který většinou buď vyhrál čínskou LPL, nebo byl v jejím finále. A MNS nedělá víc než Agao. Ten rozdíl na midlane je skoro celou hru. Dva levely. A MNS jsem ještě v teamfightu neviděl něco pořádného udělat. Blaber tady skáče dopředu, dobrý flash. An bude ve velkých problémech a An padá. Blaber tady nenechal nic náhodě a odchyt, který najednou zlušná může dělat o něco slabšího čempiona. An se tomu neměl úplně jak vyhnout. Bin běží za svým týmem. Agao portí na midlane, aby stíhal to tempo. Cloud9 teď udělali agresivní play a něco z BLG získali. Mm. Byly to, asi to není objektiv, takže nakonec, když jsem byl nadšený z toho samotného fightu, tak zase tak skvělý to není. Prosí Nine, pálíš flash na Nocturnovi a na Rakanovi za flash na Nami a je z toho možná trocha vize, ani ne tak moc. Žádný objektiv to nevygustí, takže to je škoda. Prosí Nine, C9 si určitě sliboval, že třeba seberou dva killy a bude z toho baron. Ale ta myšlenka základní, ta byla super, protože i když ten samotný fight nebyl zase tak dobrý, byl to zase odchyt jenom na Nami, tak BLG na to nebyli připraveni reagovat. C9 dali double teleport, zasnuli, tím pádem tam ani, že ho nemůžou BLG efektivně používat ty teleporty, nebo se Soul Lindsay dostali do toho fightu a to bylo ono. BLG měli 1-3-1 setup, tři hráči na midu, oba Soul Lindsay jsou na sidelinkách a v tu chvíli C9 v pěti zautočili na midline. Těžký a ten fight vyhráli rychle, než se BLG stihli degrupnout. 3 pro Yaga, 3 pro Elka. Elk má Infinitu, Yago, Zoniu jako třetí. Možná tu Void Staff má Yago jako třetí, teď nevím, který ten byl jeho dvojkou. Ne, Zonia byla trojka a dvojka byla Seraph. Tam jedna Varda, je tam jedna, ale Fačna má teleport, těžký. Takže tady je ten flank o to náročnější. A tohle draka musíš fightit, tady si jinak nemají na výběr. BLG jsou ale silnější, ty power spiky hrajou pro ně. Pokud se Elk dostane do fightu, tak si Infinitou může vykrájet. MNS prošel, už je spacený. MNS, jo, teď už na vizi bude Weaverzwall, odděluje Blabera, ten má svoji ultimátku. 10 000 životů, C9 jsou si moc dobře vědomi, že tenhle drak by klidně mohl být tragédie, pokud tady C9 prohrajou fight, ztratí Drakea, může to klidně znamenat vedení v sérii pro jejich soupeře BLG. Teď mačkají spoušť, Fač musí dostat vočky, Fač ještě flashuje, MNS trefuje chainy, pokračuje dál, Elk je ale naživu, s flashem jde pryč, Sven nachází knockup a je to Blabber, který ten shutdown nakonec získá, co Berserker na druhé straně, An je v problémech, Shun a Bin pořád naživu, dobrý knockup na Yaga, ale Berserker nemůže pokračovat dál, Featherstorm použitá, Berserker kajtí, skvělej flash od něj, Berserker to tady zvládá ukajtit, otázkou je, co ale Bin, Sven to otáčí na Yaga, jsem by od něj chtěl, je to dvojce z botlinky týmu C9, Nude přichází, knockup taky, to Sven kajtí. Má stopočky, Berserker se snaží, co to jde, Bin je ale příliš silný a to jsou ty tři itemy na straně BLG. Yagao, jak tohle bude chtít hrát, dobrý sidestep a tady je Bin, tady je shutdown, BLG zabijí Berserkera a mají 40 vteřin na to, aby zvládli resetnout a hrát bez zaj proti sobě. No tak tohle byla, panečku, vyhrocená situace z obou stran, extrémně vyrovnaný fight, který nakonec C9 zvládli, lépe než já jsem čekal. Zabíš Elka, podařilo se ti dostat na Lušna, a když to bylo bez toho Kennena, tak Nocturne společně s Rakanem, tak Elk se nezvládl. Tady ubránit sám, zase na druhé straně fightu, zase BLG iniciují jako první. BLG izolují toho Kennena, aby Fač nemohl být součástí toho play. Fač takhle stáhne na sebe dva hráče, ale to je ono. Jakmile se mid jungle dvojka odpojila, tak Cloud9 toho využili, potrestali Nemi Marksmana. A problém bylo, že Bin zůstal stále na plných životech. Skvělá práce od Berserkera, který ten fight udělal jako fakt nejvíc. Yep. Co jenom mohl. Ale i tak ta situace skončí drakem pro Bilibili, jako vidíme dole vpravo. Tím pádem C9 prali se, ale objektiv stejně přichází a čínská dvojka odchází spokojená. Mm-hmm.
Jo, Berserker se ale docela feednu. Ve fightu, pokud se nepletu, máte 6-1. Možná se pletu, nevím, jestli jsem to přečetl správně. Ale něco takového, tak určitě Marksman Sinan mít bude. Měl by mít po tomhle fightu dokončený i Blood Twister. Takže třetí item pro Záju může být klíčový. Pokud ten fight bude vypadat podobně, tak se Zaja už může udržet na život, tak 6-3. OK. Berserker umřel víckrát. Infernal Soul hodně nepříjemná. GAčko dokončený pro Blavera. Je potřeba ale, aby své itemy dostal i Fáč a MNS. Znovu jsou to prostě ty solo linky, který nestíhají Bena Yaga. Je to tak, Ben je úžasný, tuhle hru. Ben z velké ale části drží tu hru na živu, jako bude v problémech. No. Tohle tam je bez flaše, která je chycená, tady ti krauna nepomůže. To je hodně peněz, tohle je 550 shutdown a ten jde pro Fudge, takže něco kolem 900. To je skvělý, protože Kennen ten hodně zaostává na své itemy a bez té zóny je momentálně Fudge možná poloviční. Velký odchyt po tom, co jsem Yaga chtěl pochválit. Berserker ale musí vyhodit svoji Featherstorm. Přichází i teleport od Fudge. Tady C9 vědí, že je to 5v4, ale Fudge se dostává hodně mimo pozici a je to Bin s 6. killem. A Bin teda dneska hraje fantasticky. Elf ještě bude pokračovat na Blabera, ten má Guardian Angel, ale použije defenzivně. Činy použity na LK, MNS ale zatím neultí a je to velmi těžký Elf. Tohle zvládá ukajtit a Berserker s Blaberem se nemají už jak dostat zpátky do fightu. BLG, ta jejich selekce toho, co chtějí dělat, hlavně po midgame, po 30. minutě, je prostě exkluzivní. Je to tak, ale tady si Cloud9 naletěli trochu sami. Pač s tím teleportem až po tu nepřátelskou věž z 5v4 situace, kde BLG chyběla ta Thalia. Jasný, si jinak to stálo nějaký ultimátky, ale bez té Thalia už jsou, by měly být BLG hodně oslabení. Pořád je tam Dark Illusion a samozřejmě vedeš na goldy, máš tu soul. To je ten odchyt. Bylo to Paranoia společně s Quickness a je to Milestone, jestli se nepletu, osmou pět těch cooldownů. Jinak pušoval dál, ale pak ten teleport, ten zkrátka neprošel. Takže se vytáhl moc daleko, to bylo dost i panic TP, tohle není nikde pozice, ze které můžou C9 fightit, takže tady to Fudge opravdu nevymyslel dobře a pak už jenom pokračuje ten chase, protože C9 tady došlo palivo, BLG se jenom převalí, přes jedničku s LCS, ta výhoda nám dál a dál roste, Soula tam pořád svítí a ta dělá BLG o to silnějším. Item na top lane, item a půl na mid lane, jsou obrovský problémy, se kterými může něco dělat pouze Berserker, ale ani ten ještě svůj čtvrtý item nemá, zatímco tři jeho soupeři, ti už je dokončené mají. Blaber zase skáče dopředu, ale Elf má hlavně pořád i ten Guardian Angel. Tady to C9 zkouší před prvním padnutým inhibitorem, ale BLG vědí, že cítí krev a že tohle bude první hra pro čínskou dvojku. BLG i přes neúplně povedenou early game, i přesto, že Lucian nami nesnowballili tak brzo, jako by jsme možná byli zvyklí od čínských týmů, ale přesto BLG ukazují, že Čína je prostě napřed než Západ. A berou první hru, tohle už Cloud9 nemají jak bránit. Je to tak, je vymalováno. První bod půjde pro BLG v téhle BO5 sérii. Anc ještě stylově flashne do nepřátelské báze a když sám umře, tak se odnáší kill a myslím si, že já tady budu hrozně spokojený. BLG, tedy začínají sérii úspěšně, nebylo to zadarmo, BLG se museli hodně zapojit, hlavně třeba Ben, který ho teďka sledujete, tak ten byl naprosto úžasný. Na tom Gnarovi velký výkon, který hrozně dopomohl BLG uzavřít tuhle hru a pomohlo jim to hrozně moc v těch fightech. Nicméně C9, já jsem pořád spokojený, protože C9 za mě ukázal, že se dokážou prát hlavně během ta lane phase a tam se celkově bojím o západní týmy třeba hodně v rámci toho, že na východu jako to fakt kluci umí klikat a jako jsou insane mechanicky a individuálně. Tak to bylo v pohodě. Lenku si uhrál, zase jsme doplatili na to midgame a zase se opřilo tu paralelu k tomu včerejšímu Kennenovi, protože vypadalo to hrozně podobně jako včera, ten pick fakt není snadný využít proti dobře hrajícím týmům a fakt, že se nepodařilo zapojit do hry, což je hrozná škoda. Jo a Bin i přesto, že si vzal, nebudu říkat extrémně hrozný matchup, ale ne úplně dobrý matchup na top lane, tak vlastně z drtivé většiny, tak podržel
BLG tam, kde to potřebovali, a říkám, že Ben zajistil to vítězství pro svůj tým. Hmm. Protože on začal otáčet ty důležité situace, když se BLG začaly hodně propadat. Ben to udržel a potom už samozřejmě Jagel, Shun, LKN se dokázali zapojit a dohnat ten obrovský deficit a šlo to na Binovi trošku vidět, kdy Ben vstal ze židle a vypadal jako dobrý, jak já jsem něco potrolil v play-inu, ale tady už ne. Stop, já jdu vyhrát, já to jdu zničit a vyrazil směrem do šatny, no jo, tady vidíme usměvy Bina, tady je si moc dobře vědom svých kvalit a nebojí se je i veřejně prezentovat. A jestli ty se tady chceš bavit o včerejších Kennenech, Tome, a o tom, že ti naši topaři tolik nevyužívají, já půjdu i na tu midlane, kdy ten rozdíl na midu byl celou hru 2 levely a v pozdější fázi 1,5 až 2 itemy na ty dokončený, kdy Jagel měl 4 a vlastně Menesovi svítili v inventáři 2 a rozestavená Zonia s aktivní sobočkou. To je něco, co úplně s C9 fungovat nebude. A OK, my víme, že MNS tam něco flipne, ale Jagaovi je úplně jedno, kolik má zdrojů. On vždycky odkliká to svoje a opravdu ten jeho playstyle je dost specifický. Ale víme, že Jagao, i když bude třeba potrestaný, poteče o 500, tak udělá svoje, protože on většinou opravdu nehraje na sebe, nehraje na ty své zdroje, ale MNS. Tu chvíli, jak je lehce potrestaný a ty zdroje nemá on, protože on je zase on je přesný opak Jaga, potřebuje mít ty zdroje, potřebuje dělat pleje, potřebuje být vidět, tak tady já jsem si nevšiml Silase celou hru. Jo, a já souhlasím. Jako Kennena jsem aspoň viděl. Špatný teleport, nějaký ultimátky, to je úplně jedno. Ale aspoň byl vidět. Ale jako Silase, já si nepamatuju, že vůbec vlastně, nebo samozřejmě jo, ale MNS nebyl absolutně vidět. Kromě early game, ta byla super, protože jo. MNS uhrál linku proti Jagaovi, to nemusí být úplně nutně jednoduchý matchup, kde třeba můžeme vidět, že Silas se tak moc neuvolní z té midlane, ale MNS fightil do řeky, hrál se svým týmem, to bylo všechno fajn. Ale pak, zvlášť když i dáme do komextu, jaký jsi tam měl ultimátky, tam byla ta Cease and Desist od Vi, a potom, co Lucian použil stobočku v tom jednom fightu, tak tam přece musel být prostor, aby si ukradl Vi ulti, jen prostě vyklikl Elka. A ten Lucian jako nemohl pak podle mě nic, protože na něho naletí a právě proto jsem viděl hodně pozitivně jako tu kompozici, kterou nám tady C9 poskládali, ale ty nástroje nebyly využitý dostatečně. Kdyby Silas bral ty dobrý ultimátky, nacházel ty pozice v těch fightech, kdyby Kennen někdy našel nějaký lepší flankující pozice, nějaký flash angly, není to jednoduchý samozřejmě bojovat o tu vizi, BLG si drželi tu pozici opravdu dobře a i o tom byla ta jejich kompozice. A byla tam, že jo, Talia, která nikdy nemůže být tvým cílem, což byl za mě taky skvělý pick tady pro Jaga. A hlavně Elk dělal hodně málo chyb na tom Lucianovi. A to je ono. Ta kompozice je o tom, že ty musíš zabíjet toho Luciana. To je tvůj jediný plán do těch fightů. Ten je úplně jasný. S tím se Elk popral skvěle a šlo vidět, že mechanicky, když už umřel, tak to stálo C9 hrozně moc. A pak mohli BLG díky silnému Binovi hlavně otáčet ty fighty. Takže krásná úvodní hra do tohle série a já jsem ještě natěšený, co nám dál C9 předvedou, protože tady ta naděje rozhodně je, ale mohli jsme vidět, jak je to zkrátka těžký a jak východní týmy mají tuhý kořínek, hlavně v té midgame. Je takhle, nestačí dělat to, co jsi dělal ve svojí lize, tohle prostě na Čínu a Koreu stačit nebude, potřebuješ udělat něco navíc. A jestli tohle C9 dokážou, se dozvíme po krátké pauze.